Propustíme půl kolečko, tam zůstaneme potom v pěti zástupech, jak jsou ty kušilky. Po čtyřech. Ty už můžeš, Peťo, že? Jo, můžu. No. Fajn. Fajn. Se těšíme. Těšíme taky. Těšíme taky. I doma se těší, že vypadneš z baráku. Oči, nevadí. Oje, rychle půjď tam zpátky, rychle brzda. Místo. Ano, poli, dobře. Ano.